Let's play z Wipeout. Jsem tady společně s tímto šulínem, jmenuje se Frisbee.cz, no jako to nikdo nezná. A je tady s námi ten nejlepší youtuber, Slimeball.cz. Je tady náš největší kámoš Slimeball.cz. A jeho větší táta. Slimeball.cz 2. No jo, prosím tě. Už připojíme do studia, nebo ne do studia, našemu kameramanovi. Nějaký šulín tady rozblokou v tom. Kde jsi? Já jsem tady. A dáme si s panem Frisbee.cz malý tak. Hej, počkej, ty jsi neukázal to, kde to komentuje. To je no. Já už si tam chtěl na pana Frisbeeho. Jsem tady, nějaký štěpíky s námi. No, je to štěpíky, no. Ano, Slimeball, nechci vám pomoct. Pojďte tam, to jsme na to měla připravení, pan Slimeball, spíš se taky bude rozhodnout, co by se vám nedělo. Ale půjď, takže pane Frisbee, dáme si s vámi malý tak. Co říkáme, ne? Ale všichni se živíte. Čím si živíte jako jídlo? Čím si živíte jako jídlo? Já ho znám. Jako tam žijete. Ještě kde žijete? Žijete. No, takže ještě si dáme fanoušky. Máme fanoušky. Máme takové pro parádu. Ne, oni tam ale byli kryští. No, tady máme pana Slima. Tak takhle nemusí to. No a jde na to. A přichází nadrtivá světla. 3, 2, 1. Nadrtivá pluska. 3, 2, 1, BAM! Ups. Kurva. Zase spadl. A už půjdeme do drtivé slimeové. Dobře. Takže, pan Frisbee už zase přichází na start, doufáme, že to dá. Sakra, já jsem blbě skočil. Dále tady máme drtivé skla. Ne, musíš 3krát to absolvovat. Kobří koule. Ano, toto jsou prosím kobří koule, ne obří koule, ale kobří. Tady to jsou hodiny. Ní monitor, já už jdu na to. A tady to je finální skok. It's a final countdown. Hej, já už bych jako rád A pan Frisbee.cz je už na druhém plusku. Skáče na třetí. Ano, dal i třetí. Ano, a dal i čtvrté. Yeah! Po třetí, ale na každém jsou 3. A už je na drtivém skle. Už jde, už je v té první zatáčce, to je hodně zarádná. A spadl. Tady máme naše moderátorské centrum. A pan Slime to všechno pozoruje. Že, pane Slime? Ano, je to velmi zajímavé. Ale o Frisbee.cz si myslím, že je to velký jelito a že prostě to nedá líp jak 4 minuty. Takže už skáču pryč, protože jsem to nemůžu koukat, tak je hnusný. Je hnusnější než moje prdel. Moje hranatá prdel. Pane Slimeball, už nejste dávno v záběru. To je úplně užití. No, takže už tady máme zase. Nemusíš mluvit tak prostě, ale jako jsme trošičku slušní. No, vlastně. Ty hajzle! Pardon, ty jsi jenom kameraman. Ty mě nemáš co. Ale já jsem si džobal v nose. Tak jo, tohle se samé nejde říkat. Protože jsi kameraman džobal v nose. No ano. Kobří koule, to jsou těch kobří koule. Ano, to jsou prosím kobří koule. To jsem skoro přesvědčen, že nedám. Ano, zase se kameraman. Co děláš?
Ty Vlado, to se nepočítá jako pokus. Zase si kamera dělba v noci. Ale jestli chceš jako, aby to trvalo po 10 minut, tak jako mi trochu si můžu pomoct, tak nepočítalo jako pokus, jo? Když jsem pokuska. I zabij, ne? To jsou jen slimeové. Teda, dáme, co seš, teda. No, pojďme pokus hájit. Hele. Ano, je to velmi zajímavé, boj se slimama, to není wipeouty, boj se slimama. Kom běžíš? No tam, já se orientuji podle tvýho toho tabletu. Aby se vyhnul těm slimeům, bebe. Mě zabij, ne? Než je. Já nevidím, ale. Tak do něj bouchni. Před sebe bouchni prostě. Jo, první pokus se povedl. Skočí na druhou kuli. Ne. Ne. Dej na to kašlu dál. Teď jsem dal jednu překážku ze 3. Ne, s 5 myslím. No ale zatím ze 3. Jo. Dá drtivé hodiny. To bych měl dát. A proč je všechno drtivé? Protože je to drtivý. Protože je to drtivá porážka. Musí být drtivá předkoška. Teď to budeme slyšet. Drtivá mangoška. Jo, na poprvé. A do drtivé hodiny. A teďka přichází drtivý skok. A pak přijde do drtivého cíle. A pak zjistíš, že je to drtivý. Protože má drtivý koule. Ano. Wow. Už je na drtivých schodech. Tady jsem si vždycky dostala, dál už to prostě nejde. A teďka, čeho čeká drtivý skok? To by mohl dát. No, se blbě Je to E-man. Jsem se blbě pozeral. Je to E-man. Ty blbou pozeral. Jsem zvědavý, jestli to dá. Potom následuje druhé kolo. Pardon, jsem spadl. Jsem neobla. Jak se jmenuje druhý kolo? Druhé kolo. Se jmenuje, ale jak se jmenuje? Obří koblížky. Ne, A drtivé ledy. No, Drtivé kobly a drtivé ledy. Ano, už přišel na drtivé schody. oh, yes. Přichází finální skok. Oh, yes. A dal to, dokončil v čase. Počkejte, podívám se. 2 hodiny 50 minut a 30 vteřin. Výborný čas. A počkejte, musíme zabrat váš epický příchod do druhého kola. Vrať se. Dobře. Mážím tě. Tak jo, můžeš. Dobrý, teď si můžete vybrat. Teď si můžete vybrat, pane Frisbee, mezi drtivými ledy a obřími koblížky. A jak dlouho to bude trvat, než to přejdu? Nevím. Dlouho. Máte... Máme díravou střechu, na mě prší. No. Tak v tom zapadákuje, že ten cikánský sluj, tak jako to je... Jo, my jsme, takže... My jsme z velkého klanu cikánů, jmenuje se to Drtivý anděle. Jmenuje se to Pražský hrad. Mimochodem jsme z Prahy Bratislavy. A mě nějak nejde, já mám zablokovaný stoupání, asi mám zácpu. Dobrý. Ano, už posloupil na 3. ledový ten, na 3. drtivou kru. Je na 4. kře, je na 5. kře. Takže bude leděnit, ne? Je na 6. A spadá. To snad ne, takhle daleko jsem se ještě přátelé nedostal. Ano, a Frisbee, jelikož velký cikán. Když tak ještě se kouknete na Frisbeeův kanál, bude v popisku videa. Počkej, teď to jde na můj kanál, tohle video, ne? Ne, nejde. Aha. No a jako točí docela... videí než on. To je jedno. Mám 30 000 odběratel. Ty konformistická. Načítoval jsem si 30 000 odběratel. No, protože, ale jenom, že 29 000 z nich jsem já a jeden z nich on. No, ale tak v tom případě ten 999 ještě jiných lidí. Říkal 30 000, já jsem říkal 29 000 jsem já, jo. Že? Hele, natáčíme tchýně, jo. No, nám přišla tchýně do toho.
Přišla tchýně do pokoje, takže my musíme vyhrát. Ten debilní počítač. Tchýně, proč nám řekni něco. Tchýně, řekni něco. Máš 95 tchýně. Jo, tchýně má, Tady jsou Nemyslím výzkový pozdě, kámoši, tak si toho počítač. nevšimni. tchýně má to, velikost podprsí F, to je fuj, to jsem celek. A nebo G, kdybych to neviděl sám, tak tomu nevěřím. No a teďka tady volá s nějakou prostitutkou. Kája, slyšela jsi mě? Ne, neslyšela. Že tady jsou Vítkovi kámoši. Vítkův kámoš, ne kámoši. Jedno, to považuji Vítka. No a tak si to trošičku nevšimne, oni jsou trošičku na to. Držbu. No tchýně má blbý keci, no. Tak jo, poslední 2 pokusy na tohle. A pak jdeš na obří koblížky s jahodou nápadní. Slyšíš to, jo? No my hrajeme Wipeout na Minecraft. Normálně tchýně, Tak poslouchej. tchýně má blbý keci. Teďka tady volá jako to, to je šulin. Slyšíš je? Jo, slyším. Dám si prosím dělat to tchýňová. Jo, zavřít okno, tchýňová. Tchýně. Pozorovala tchýně. My se fakt omlouváme za tohle, protože nám chceme strhla tchýně. Já za to opravdu nemůžu. Teď já jenom klidně nemáš ty Už jo. Víš, jak je nám to pozor dítě v autě? No. Tak mohlo by být, nedávej pozor tchýňová. Já jsem tady omylem zbouchnul kus ztratí. Nedávej tam, jo, Káji. Ježišmarja. Takový pozor, cizí tchýně v autě. Ne, nestáhla. No dobrý, já už jsem jdu. Google. Jo. Hlavně to nějak spadlo. Počkej, mně to nejde. Já jsem připojím. A tak to je na první video. Není to Je někdo on, Normálně tchýně zablokovala přístup na server. Jo. Jak má velký zadek. Je to cheater. Jo. Jsi hluchá. Jo. Hele lidičky mu. Jsi hluchá. Jo, jsem úplně hluchá. Takže Je v cíli. Hele, Páni, to teleportace. jdem si psát. Jo, běžte si psát, vy Oni tchýně. jsou tady takový debil. Takže jo lidi, my děkujeme za shlednutí tohohle videa. Ano, děkujeme za každý subscribe a těšte se na další video. Shotman.cz běží do cíle. Takže Shotman.cz a Frisbee.cz se s vámi loučí. U dalšího videa se budeme těšit a